Dámy a pánové, vítám u dnešního videa. Dneska se podíváme na to, jak Adela přiznala, že teda nemá iPhone 15. Mělo by to být teda v tomhle streamu a bude tam toho určitě spousta, protože ten stream má celou hodinu. A Adela prostě musí tahat ty odpolední. No, takže začíná ve 21.30. jdeme na to. Tahá prostě odpolední, víš jak. Na hodinku zastreamuje, pořádně požebrá ty penízky a jde na to. Live paused, super. The creator will be back soon. Super. Dobré, mě nezajímá tady jako... A tady je naše. To jsem nestopl, já to jsem stopl u ní tak. Se líbí, jak to má teďka zasekané, jo? Mám tě ráda. Doslova, kdo tohle může napsat. Dobrý, ale mám to 1.25 zrychlené, jo? Jenom tak. Ale jak se vám sednout, mě se sedí prostě blbě. Zase 300 filtrů na sobě. Pokec doma, mám vás ráda. No to tam musí napsat, no to nedokáže ani říct, podle mě. Jaká je to lež. A tak ona nám nebude lhát přece, že jo? Ona všechno přiznává, no. Děkuju za osrdíčkování. Teda za osrdíčkování. Děkuju za lajky. Jsem to řekla blbě, to není osrdíčkování. Ale lajčíky to jsou. Dámy a pánové, to je tak hot poza. Ona si fakt strká prsty do rypáku. Ježišmarja, kdo ví, kde je strkala předtím. Tak se na něco ptejte odběratele, jinak je tady hrozná nuda. Jo, ptejte se něco na odběratele, je tam jinak hrozná nuda. Jo, doslova, jaký jsi měla den, ani neodpověděla. To je takových lajků, dej no. Děkuju moc za tady ten dáreček novej, děkuju. Blanko, děkuju za odběr, kočko, moc krát děkuju. To je jako fakt, někdo si tam ty odběry platí, jo. Tomáš, děkuji. Já si taky znovu začnu normálně streamovat na TikToku a budu tam těžkej šéfis. Jak se máš, Blani? Když jsi dala ten odběr, tak si teda pokecáme. Líbí se mi, že tady prostě někdo se jmenuje takhle, nebo já nevím, co to tady je, ale prostě, nebo to už je zablokovaný uživatel, či já vím, ale... Děkuju za lajky, pojďme dát aspoň 10 000 lajků. Co, ty tam bylo 36 000? 10 000 lajků. Mě by zajímalo, k čemu ty lajky jsou. Jestli to jako fakt nějak... Ty boostuje. Vyjedete ty lajky, šikulky. Mě by zajímalo, jestli když si u ní zaplatím odběr, jestli mě okamžitě zablokuje. Ona teda údajně podle jejich slov neví, kdo já jsem, což není pravda, protože na moje videa sleduje. Jo. Takže tak, ale zajímalo by mě, jestli bych si tam dal odběr, tak jestli by mě hned blokla. Pojď, vydržte se tam kolik je hodin. Víte, z čeho mám velikánskou radost? Super, ten tvůj iPhone je tak super, že dokonce už nestíhá ani obraz a zvuk v jednom. Že už se ten stream neseká, jako se to sesekalo posledně. Jo, jasně. To je moc dobře. Super, takže zvuk je posunutý od videa, to se děkuju za sdílení, vydržte, počkejte takhle. To je super. Ahoj Áďo, to jsem já, jak jsem ti pomáhala schánět ten beat v Praze. Beat s měkkým i. No, tady by měl být určitě někdo byt za tu její češtinu. Bože. Jak takový lidi vůbec můžou existovat v dnešní době? Mě by to zajímalo. Tak asi. Asi to úřady nějak tolerují. Se líbí, jak teďka ten zvuk. A to, hej, to není chyba toho člověka, co to nahrával. To byla fakt chyba u Adely. Protože já jsem úryvek viděl a tam bylo tež posunutý zvuk. A dokonce jsem viděl kousek i u strážce internetu. A tam tež byl posunutý zvuk a on se na to díval live. Prostě to je chyba u Adély. Ahoj Áďo, to jsem já. Jak jsem ti pomáhala schánět ten byt v Praze. Pak jsi z mě blokovala, ale to bílo, asi sněžilo, nebo... bylo tam hodně karlíka, nebo já nevím, ale to bílo nedorozumění, super, Blanko, ty dobrá češtin, já, ty jedlich. Víš, že už si to upřímně nepamatuju, omlouvám se, ale já už si to fakt nepamatuju, ale já v Praze nakonec nechci bydlet, ta Praha pro mě není dobrý. Pak jsi mě,
Jo, přesně, to by, přesně. A já si myslím, že to dokonce bylo ještě kvůli panu A, kvůli Amirovi, že jsem se tě blokla, protože... Kvůli panu A, panu Amirovi. Já, mě by zajímalo, proč ona to tak musí, jako, nebo má tu potřebu to zkracovat na pan A, pan D, pan F, pan toto, pan... Hlavně, že ty seš pana, že jo? On chtěl, abych si blokla hodně lidí a sám, když byl moderátor, tak mi bloknul hodně lidí. To bylo Blanko, fakt nedorozumění, to se fakt omlouvám, ale já... Jako ne, nevím, ale ona se záměrem začala bavit, až byla přestěhovaná, takže to jako vůbec nedává smysl, jo? To, jako z logiky věci to nedává smysl, protože s Amirem se začala bavit, až byla přestěhovaná, což už, když tady slečna říká, že to jsem já, co jsem ti pomáhala schánět ten byt v Praze, předpokládám, že to má být byt, že asi byt s měkkým to nebude, jo? Leda bys scháněla nějaký 8-bytový byt v Praze, já nevím, jo? Tak předpokládám, že to bylo dřív než toto. Podle mě si ji prostě zablokovala Adela. Adela, ona nesnese nějakou kritiku. A ještě štěstí, že jsou tady kanály, které ona nemůže odstranit, jako jsem já a spoustu dalších reakčních kanálů, kteří dáváme tu správnou sodu, aby si dokázala uvědomit, co vlastně dělá na těch sítích. Nakonec Blani nechci zůstávat v Praze, protože za prvý s autem je těžký někam zaparkovat a za druhý ty lidi v té Praze, katastrofa prostě. Aha. Ale ty lidi tě budou mít stejně málo rádi úplně všude, kde ty přijdeš. To není o tom, že to je v Praze. To máš jedno. No, Plzeň, Praha, Bratislava. Všude jsi známa. No, v československy mluvících zemích, jo, jsi známa za to, jaká seš prostě. No. Ale už se sledujeme, už se máme, Blani. Ahoj, Jančo. Děkuju, Eliška, Elizabet, za sdílení. No, to je. My jsme se totiž o tom bavili s přítelem. Já vám něco řekl, my jsme se bavili o jedné věci s přítelem. Že sice jakoby, já se nechce prostě streamovat takhle jako dneska už, ale na jednu stranu ten TikTok je taky moje práce, nejenom YouTube, ale i ten TikTok je moje práce a to je to samé, jako kdyby někdo řekl, mě se nechce do práce, já do práce prostě nejdu. Musí se pracovat i... Ona fakt přirovnává TikTok k takovéhle práci. Můžeš mi teda vysvětlit, Adelo, proč doslova, když říkáš, že YouTube je tvoje práce a TikTok je tvoje práce, tak nemáš nějaký pravidelný harmonogram? Doslova, já jako tvůrce jsem víc konzistentní než ty a to jsem, já nevím, třeba 1000x menší. Jo? Jako mám 1000x menší povědomí v té všeobecné veřejnosti než ty. Tebe zná jako doslova každý a má tě v té krabičce prostě internetový odpad, nebo já nevím, jak to říct. Jo? Prostě děláš jako bordel na internetu, to je všechno. I když se vám nechce prostě, vydělávat se musí, no. Aha. Tak jako, když chápu, jako, že tady to streamová... Jako jak jsme to viděli při tom, když jsi měla tu exekuci, tak jako ty můžeš jako vyloženě říct těm lidem, hele, tady mám svůj číslo účtu, prosím, pošlete mi penízky, abych zaplatila svoji exekuci za to, že neumím jako narábět s prachama. Kde si koupila ten obraz? To musí být troll, to mi neříkejte. GDE si koupila ten v obr a s. Jo, takže jsou obrasy. Tak si to aspoň řekni v množném čísle, když toto. Vobraz. Já nevím, co je vobraz. Jako dikobraz. A tady ten... Ježišmarja, já se snažím vůbec. Tady jde vidět přesně ta inteligence těch lidí, co chodí k Adele. Jo? Nebo nějaká ta... Já nevím, vzdělanost spíš, to není inteligence, ale spíš vzdělanost, obyčejná. Ani pro někoho prostě práce není, ale v pohodě. Ale tak to jsou přesně dvě persony, které kde se sejdou a mají IQ totožné svému věku, že jo? Ode si koupila ten obraz. Myslíš tamhle ten? To mi namalovala jedna malířka. To mi malovala jedna holčina toho Miky a Mini. Byla tam mi dokonce podepsaná, ale blbý je, že já to její písmo nepřečtu. Ale to mi malovala tenkrát jedna malířka, tuším, že byla z Jablonce, myslím. Hlavně, že se to vůbec neseká, ty brďo. To vidím, jak se to vůbec neseká. No, já ti ho ukážu zblízka, Blani, když se ti tak líbí, počkej. Wow. Koukej, Blani, když se ti tak líbí, tady ho máš zblízka. Je to vlastně zamilovaný pár, Miky a Mini, protože i když mi bude 31 let, tak Miky a Mini je prostě moje. A je to nějaká V.N. Vůbec se to neseká, úplně úžasný obraz, nádhera. Posunutý obraz se zvukem a vůbec se to neseká. Krásná práce.
Ve zkratce se jmenuje ta malířka. A to se od ní tenkrát dostala jen tak prostě zadarmo, že mi chtěla, že věděla, že mám, ona to měla na prodej, já to vysvětlím. Ona ten obraz měla na prodej, jo, a jak to říct, no. Měla prostě ten obraz na prodej, ale když zjistila, protože mě sledovala na sociálních sítích, a když zjistila, že mám ráda prostě Disney, Mickeyho a Minnie, tak se rozhodla, že mi chce udělat radost, jak jsou na mě ty hejt zlí prostě, jak mě šikanou na tom internetu, a tak se rozhodla. Zase si můžeš sama. A tady někdo píše bez jakéhokoliv niku a prostě se to tu zobrazuje. Že mě skontaktuje a že mi ten obraz pošle a udělala mi tím obrazem, musím říci, neskutečnou radost, protože ten obraz je fakt nádherný. A musím říct, že to musela práci nakreslit. Ahoj Káťo, Kláruško, děkuju za osrdíčkování, máš ode mě follow. A vítám 1100 lidí. Takový úplně random ten, vítám 1100 lidí. Blueberry Kuš, ahojky, ahojky, děkuju Nixie Lane, máš follow. Ahoj Adelko. 1024 lidí. Děkuji za osrdíčkování, máš follow. Za všechny dárky dávám sledovačku. Chápete to, že nějakých 75 tisíc lidí zaplatili měsíčně za to, že budou v Adelčině klubíku? A Adela z toho dostane tak 15. To je prostě, to je bizár. Ten TikTok, ale má extrémně dobrý marketing. Fakt, že jo. Protože když dokáže takhle obírat ty tvůrce, já to nechápu, že ty lidi tam streamujou. Já to fakt nechápu. Děkuji. Ride Horse, děkuji za sledovačku. Děkuji za osrdíčkování, díky, díky. Ahoj Jenny, děkuji. Děkuji vám paní Jenny za dáreček. Já nestíhám mají vám dávat sledovačku. Nestíhám dávat sledování. To já to fakt... Podívejte se, kolik jí tam najednou přibylo těch sabů. Děkuji za papírový... Ahoj Adelo, jsi kráva. Je Řába, toho si moc vážím, děkuji. Pod to bych se podepsal. Já no, nestíhám dávat sledování, jak vás je tu hodně. Ta tvoje panenka je nějaká sranda, ne? Ta tvoje panenka je nějaká sranda, ne? Tak to jsem zvědavý, jak se k tomu vyjádří. A nebo taky nevyjádří, že? Já se omlouvám, jo, ale já se k tomuhle nechci vyjadřovat. Za prvý není to moje panenka. A dostane bán. A Blueberry už dostane bán. A za druhý nemám s tím nic společného. Ten se ti... Teď jsem ti dal... Jo, počkej, oni myslí tu figurku. No jo, hej, to jsem si chtěl koupit normálně. Chtěl jsem to rituálně obětovat za vyšší dobro, tu figurku. Odběr, Baruško, děkuju. Já se omlouvám, ale já to stlumím, protože k tomuhle já se nehodlám vyjadřovat, no. Protože s tou panenou a s tou firmou já nemám nic společného. Stlumy. Halo, jak tvoje panenka, tady ta Lucinka A27 mi tam dává dobrou bídu. A ptejte se prosím na normální věci, jo? Dávejte mi normální věci a něco jiného, změníme téma, děkuju. Aha, a co tím chtěla říct, prosím vás, posílejte mi dárečky, protože já mám málo peněz. Jo, prosím vás, posílejte, vůbec Adele nic nepíšte, ona jenom chce děkovat za dárky. Pane bože. Děkuju za růžičku. Panenka je tvoje. Dominičko, děkuju za tady ten novej dárek, máš ode mě follow. Děkuju za osrdíčkování, já nefakt nesmím dávat normální sledovačky. Slova to tam tak neskáče tak moc, aby toto... A jak pak se daří Adelko? Jo, dobrý, daří se dobře. Mio, děkuji, děkuji. Daří se tak skvěle, že pomalu nemá na kauci, prodala svůj iPhone 15, údajně teda, tady takhle to. Já si s tím myslím, že ten iPhone 15 má ten přítel Pepča, ale to je jako, je to možné, že to je jenom můj názor. A teďka streamuje na sedmičku, kde se to totálně seká. Já si myslím, že ona teďka nevydává ani videa na YouTube jenom proto, že ona ty videa nedokáže natočit, protože nemá čím. Si Adele YouTube brzo skončí. Brzo skončí, jestli takhle bude dál pokračovat s tím, jak přidává, to bude otřesná kvalita, ty lidi se už na to ani nebudou dívat. Já ti dám Mio sledovačku. A ještě najdu teda. Tě nemůžu najít Mio, ty jo. Normálně tě Mio nemůžu najít, počkej Mio. Já se tě tady nějak najdu. Děkuju za náramek přátelství, děkuju, děkuju. Mio, máš follow. Adele, dáš mi prosím mod a budu je blokovat. Ahoj, já jsem dítě, prosím, dej mi moda. Pošlu ti odběr. Děkuji za osrdíčkování. Nika, děkuji, máš follow. A naše Blanka, mistr gramatiky. Já si všimla, že jsi z mě právě bloknula na Instagramu, víš? A to právě bylo to nedorozumění. To je nějaký Francouz, tady ta slečna, ne?
paní, já nevím, no. Já si všimla, že jsi mě blochnula na Instagram. A to právě bylo netchozumění. Úplně. Slyším, já si všimla, že jsi mě právě bloknula na Instagramu, víš. A to právě bylo to nedorozumění. Hele, tak mi pak na TikToku do zpráv napiš, jaký máš Instagram. A já se zkusím podívat do blokovaných. Doslova můj Instagram se jmenuje stejně jako můj kanál. Prosím, Adelo, odblokuj si mě, já tě můžu dál spamovat. Jo, napiš mi na TikToku do zpráv, blani pak tvůj Instagram a já tě zkusím najít a odblokovat. Já jsem až tak moc hodná, i když mi ty lidi ublížej. Že... Mně se nejvíc líbí, jak ta Lucinka první, tam jakože Adelo si kráva, teďka Adelko, moc ti to sluší. To musí být ironie jak blázen. A teďka ona tam začala mluvit o něčem, co jsem... Zkouším dávat... Počkej. Já jsem až tak moc hodná, i když mi ty lidi ublížej, že zkouším dávat druhý šance a že si zkouším některý lidi odblokovat, jestli se změní... Oh, prosím tě, ty si jako Ježíš, dáváš druhé šance, ano. Ve jménu Ježíše, to já nevím, já to asi radši ani nebudu říkat tady tyhle věci. A ona dává druhé šance. Adelo, dej mi druhou šanci, prosím, odblokuj si mě a já ti můžu napsat. A zajímalo by mě, bo jsem se teďka díval i na strážce internetu a ten poslal našemu Pepíkovi oficiální nabídku, že dá 50 000 za Rikouška, tak jsem zvědavý, jestli Adela střelí Rikouška, jak normálně... Jestli ho tak rychle vymění, prostě 50 litrů, no neber to, hej. Jako doslova za toho psa. Adelko, ty bys si měla obzvlášť slyšet na to. A měla by si na kouci a mohla by si skoupit nový iPhone 15 s růžovou celebritovskou barvou. Měnili nebo jsou furt stejný. Ahoj Adelko, asi to sluší, děkuju Lucinko. OK, Áďo, tak jo, blani. Celou dobu všechny zprávy vyignorovala od té Lucinky. A najednou ahoj Adelko, moc ti to sluší a bum, to už čte. No. Adelko, kam pak máš v plánu se stěhovat? Adelko, kam pak máš v plánu se stěhovat? Ty krásu, já vůbec nevím. Česká republika je strašně veliká. Jako jediný, co vím, co vám tady můžu... Prosím, ať to není na Moravu. Prosím, ať to není na Moravu. Hele, my na Moravě máme svůj krásný smog. Nemusíš nám ho tady kazit svojím sanitol Adelo fluidem. Jo, protože já chápu, že ty by si ten smog jednoznačně přebyla svojí náramnou vůní, jo, ale prosím, Adelko, nestěhuj se na Moravu, prosím, ne, my tě tady nechceme. No. Říct, že na Moravu, Moravskoslezský kraj, nebo to mé, to nechci, protože Morava by byla daleko od Prahy a já do Prahy budu jezdit kvůli práci. Yes, nestěhuj se tady, hele, my tady máme smog a to nám stačí, jo. Běž prosím tě do jiného kraje, tam si tě určitě vezmou všema deseti. A možná, jestli mi vyjde nějaký tancování, tak budu chodit i na tréninky na tancování. Takže já nemůžu bydlet daleko od Prahy. Jo, protože tady na Moravě není vůbec nic takového jako nějaké taneční studia. Vůbec tady. Ale my tady vlastně nic nemáme. Jo? Tady je prostě jedna velký kráter. Tady se nic neděje. My bydlíme všichni v kráterech. Jo? Jsme rádi, že máme na celý Moravskoslezský kraj jeden globus. Což je tak podivu asi pravda. Ne. Ne, je jich tady víc, vlastně Havru je ještě, v Opavě je, no, jich je víc. No, ale prostě všichni bydlíme v kráteru, máme tady jeden Kaufland, jo, všichni do něho chodíme a vlastně tady vůbec, tady nic jiného není, jo. No, jenom ocelárny a chemičky. Ale stejně už jako je. V daleký budoucnosti, teda, že na to budou peníze, protože to bude stát hodně tam bydlet, tak bych chtěla se přestěhovat do ciziny. Nechci být v Česku. Adelo, přestěhuj se do Thajska, tam máš hodně levné bydlení a s tím, kolik ty vyděláváš, by si tam žila jak pán a my bychom měli klid, odstěhuj se do Thajska, normálně, běž tam. Ale a při nejhorším, když ti krachne YouTube, no tak si necháš udělat umělého fanfulína a můžeš tam poskytovat jisté služby, které si dělala už na Dobříši. Adelko, já jsem z Moravy a je tu fajn. To je sice hezký, ale já nechci Moravu. Já bych to měla daleko do Prahy. A já do Prahy potřebuji kvůli práci jezdit. Kde budeš tancovat a pracovat? Blanko, prosím. Proč se vyjadřují lidi, co mají IQ rovnocené svému věku? A mi se líbí, jak ta Lucinka. Ukaž, jak tancuješ, prosím, a srdíčka. Jo, my chceme vidět, jak tančíš. No, my jsme to několikrát viděli a nikdy to nebylo teda jako nějaké pěkné pokoukání. Ukaž, jak tancuješ, prosím, ne.
neumím ještě moc tancovat. To se právě musím vypilovat na těch tréninkách. Mm-hmm. Na kde chodíš? Budeš tancovat a pracovat. No, zůstanu pracovat na sociálních sítích a kde budu tancovat? Ono záleží, protože ono dostat se do závodního tanečního týmu není úplně tak jednoduchý. Vy tam přijdete na ten nábor, ukážete jim, jak tancujete, a oni sami, ty trenéři, ty vedoucí, rozhodnou, jestli máte na to závodit nebo ne. Jo, ale to jsou holky, které mají třeba, nevím, 9-10 roků, ne 40, ne, respektive, pardon, 30, jo. To nejsou prostě, určitě to nejsou slečny, které mají 30, vypadají na 60, mají špatnou životosprávu, všechno, a jejich, jak to říct, ten feeling toho rytmu je aspoň přinejmenším kvalitní. Jo. U tebe, ty nedokážeš ani vycítit rytmus, jo, aby ses do něho připojila jako tancem. Takže jako to není tak jednoduchý, jak se myslíte. Děkuju za růžičku. Ahoj Adélko, ahoj Verčo, a zaspíváš mi prosím mou písničku? Nemůžu, je večerka, už bude večerka za každou chvíli. Fuj, ty vole, pardon, ale já tady mám zase tady ten strašidelný účet Anabel. Ježiši. Co pak tě straší Smíšek z jeho neúžasného toho úmrtního místečka, pietního místečka? No, proto máš strach z Anabel? Jako u tebe by to mělo být spíš Analbel. Ale dobrý. Lucinka, zaspíváš mi prosím mou nejpísničku. Ach jo. Ty Mario, běž pryč. Já se strašně bojím, já mám strašný hruzy z Anabel. Běž pryč. Fuj. Jak můžeš mít takovouhle... Jako já bych řekl proč. Protože když se podívá do zrcadla, tak je to dost podobná ta... Přezdívku Anabel. A mít tam ještě profilovou fotku Anabel. Fuj. Já se bojím Anabel. Já ti žádám, běž pryč. Já se bojím Anabel. Běž s tím účtem pryč s tou Anabel. Choď pryč, satan. Anabel, jdi pryč. Fuj, já se bojím Anabel, že tam máš ještě tu hnusnou fotku Anabel. Ježišmarja. Jak to radši pauzu. Anabel, ježišmarja. Ach jo. Anabel, ježišmarja. Prostě Adelčiny streamy. Seká se jí to neuvěřitelně, to je masakr. Já nechápu. Jako fakt nechápu, co ta Adela dělá. Proč si nechala ten 15 a prostě jenom měsíc nezabrala víc? Prostě kdyby zabrala víc, tak to má mnohem lepší. S tou vůbec neseká, říkala na začátku. No to vidíme, všichni vidíme, jak se ti to vůbec neseká. Úplně úžasná kvalita. Nádhera. Nevím, kdyby si místo té sedmičky koupila nějaký levnější Android, tak si myslím, že uděláš líp. Ty bláho, to je masakr. To je, no a tady vidíte to, jak pomalu Adéla končí na sociálních sítích. Bude tomu za to most Pepča. Ona ani na YouTube už teďka nevydává skoro, jako ona tam má třeba 4-5 dnů týdnové prodlevy. Jako z čeho ona chce vydělávat peníze, to by mě zajímalo. To zase... Pokryl, když jste venku ty lidi. Ach, já jsem se už to nebaví takhle. Mě už takhle mají bolej ruce normálně, ach jo. Mě už takhle fakt bolí normálně ruce. Tak na dobří žitě bolela kusa. Áďo, už tím. Druhý den ti píšu ohledem toho dárku, máš čas. Já se ti ozvu, až budu v novém bytě tady do tý... Já se ti ozvu, až budu v novém bytě. Mě by zajímalo, co ona celé dny dělá, když pořád se všechno odkazuje na nový byt, na nový byt, na nový byt. To je vždycky, to je pokaždé. Koš si koupím v novém bytě, nádobí si koupím v novém bytě. Přestěhovala se, koš nemá ani kuchyň, jak ona říká. A na novém bytě, na novém bytě, na novém bytě, na novém bytě, na novém bytě. Hej, ona se musí tak často stěhovat, aby tohle mohla říkat. Adresy fakt to posílat, ne? Ty se tady odsajbu stěhovat, jo? Já se ti ozvu, až budu v novém bytě stejně. A spíš bych ti dala adresu na nějakou to, jako já vím, že kvůli živnosti ta adresa stejně bude veřejná, ale spíš bych ti pak dala adresu, určitě to bude, nebo já nevím, kolik ti je třeba tiž tak poradí rodiče, ale dala bych ti spíš adresu na zásilkovnu. Ano, já vím, a říká si, že mi pak odepíšeš. No Adela toho nakecala. To je, kdybych za každou lež, to Adela vypustí z pusy, jo, dostal korunu, tak bych doslova byl nejbohatší muž na světě. Takže jo. Já si myslím, že tam, kde budu bydlet, určitě bude nějaká zásilkovna. To v každém větším městě musí být zásilkovna. Ano, já vím, ale říkala jsi mi, že mi pak odepíšeš. Já vím, Verčo, ale já teď mám nějaké starosti, víš.
Tak proto jsem tě ještě neodepsala. Jo, starosti. Já ti klidně můžu donést i osobně. No, ono jde o to, že já nevím v tom Česku, kde budu bydlet, víš. Co, a buchta ti to třeba může dovést zítra, víš? A ty se stěhuješ už dneska, nebo co? Ach jo, ty Adeli keci, to je... To je ten problém. Kde jste byli dneska? Prostě na výletě, já to nechci. Adelko, nezlob se, ale já to nechci říkat. Ale prd jste byli na výletě, byli jste se podívat na nový byt v Ústí. Všichni to víme, no? Tak jako nevím toto. Hoho, Lucinka přitvrzuje. Napiš mi číslo účtu, pošlu ti nějaké penízky. Jsem zvědavý. Jestli Adela řekne tu její klasickou hlášku, napiš mi do soukromé zprávy, já ti to tam vysvětlím. To, co dělala, když měla tu exekuci. No, já vám tam pošlu číslo účtu. A zajímalo by mě, co odepíše na to, co dělá pejsek Riko. Blanka doslova napsala větu, která nemá žádnou pravopisnou chybu. Prosím, dejte jí to. Dejte jí odměnu. No, volala mi máma. Půjčil jsem jí auto. A rozsvítil se olej. Největší chyba v mém životě. Ještě jí dává takovéhle nervy. Ach jo. Dolil jsem všechny kapaliny, kromě oleje. Na ten jsem fakt zapomněl. Ale prostě jsme byli na výletě, víš? A byl s náma i psík. Co to tam zase šeptá? Počkej, oni zase byli na výletě, co? Popsal, já to nechci říkat. Ale prostě jsme byli na výletě, víš? Tak ty to zhlasit. A byl s náma i psík. Tohle jsou věci, které můžeš říct. Co on jí říká, co může a nemůže říkat, jo? No tak to mě. Chtěl jsem si prdnout a nejde, bo to by šlo i s tím, i s materiálem. A co dělá pejsek Riko? Tyjo, ten je tak unavený z toho výletu, protože jel s náma. Vždycky na každý benzíně jsem ho dala vyčurat, napít mu. Jo, proč? Aďo, neboj, nejsem dítě, jsem už dávno dospělá. Osobně ti ho můžu donést, tak za měsíc a půl. No, doslova máš dárek, co přivezeš za měsíc, jo. Proč to píšeš teďka? Šel se s náma, myslím, že to bylo. No to tam bylo teda zavřený, takže jsme jenom... Oni šli na výlet a tam to bylo zavřené. Adelo, víš, že existuje něco jako Google? O to myslím, že okoř, ne? Jo? Víte, jak je ta příčka? Na hradě okoři, já nevím, jak je to dal. Takže ta... No, nemí fakt vůbec nic. Vůbec nic! Budoucí zpěvačka a profesionální tanečnice, která právě ukazuje, co přesně dělala na Dobříši. Ty blázínku, děkuju za kšiltovku. Děkuju. Napiš mi číslo, určitě nějaké penízky. Lucinko, a proč bys to dělala? No nekecej, ona nechce peníze, to je nějaké divné. A potom mi napíše soukromou zprávu. Já, tady máš moje číslo účtu. Lucí, napiš mi soukromně a vysvětli mi. Já to nechci řešit na streamu, prosím tě, Lucí. Jasně. Napiš mi, čekaj, nebo já si tě ofotím a napíšu ti. Jo. Já ti napíšu jednoduše, Lucí, nebudeš mi jen tak z ničeho nic posílat peníze, jako to prostě ne. To prostě ne. Nejenom tak z ničeho nic. Aďo, neboj, nejsem dítě, jsem už dávno dospělá. Osobně ti ho můžu donést tam tak za měsíc a půl. Jo, to by šlo, to už budu přestěhovaná, to by šlo. Miluju tvoje... Krásná práce. Miluju tvoje streamy. Nádhera. Adele se to vůbec tvoje neseká, streamy. Je to úplně... Aďo, nikomu bych číslo už to nedávala, já jí ho nebudu dávat. Ty holce, nebudu jí ho dávat, neboj se. Já jsem blázen, abych někomu dávala číslo účtu. Na co ty doslova tvoje číslo účtu si poslala s nás všem, když jsi měla exekuci, tak nevím, pochybuji, že jsi změnila účet. No. Píšeš mi, až se do... Nebudu ti dávat číslo účtu, si pro mě cizí člověk zbláznila, ne? Cizí člověk mi nebude posílat peníze, ježišmarja. Dobře, tak se můžeme potkat, tak později, budu moc ráda, až ještě uvidím. Záleží, kde v Česku budu, no. Já sama nevím, že jo. Ukážeš mi to? Vydrž tady tě chviličku, jo. Napíšeš mi do soukromé zprávy to číslo účtu, otazník. Toto jsem zvědavý, co na to odpoví. Vanesko, děkuji. Mio, blázinku, děkuji za srdce na dlani. A jak se máš, Adelko? Já mám se dobře, blani, děkuji za... Jak skipnu na ty dvě zprávy normálně, jo? Bum bum, prostě dvě zprávy skipnuté. Dobře tak, můžeme se potkat teda později, budu moc ráda, že tě uvidím. A jak se máš, Adelko? Ta Blanka to je, já nevím, doslova už na to odpovídala tolikrát a ta ona celou dobu na tom streamuje. Optání. Kiro, to je zajímavý jméno, Kira.
Děkuju, Kiro, děkuju, Nat. A proč to píšeš? Jaký k tomu máš důvod? Píše Marlenka, super. Zajímalo by mě, jestli je taky po medu. Proč to píšeš? Jaký k tomu máš důvod? Marlenko, nerozčiluj se, neboj se, Marlenko, já nikomu cizímu určitě číslo účtu dávat nebudu. No vlastně... Ne, jasně. Ale jak jsi měla exekuce, tak to bylo jinačí, že jo? To si to číslo účtu posílala jak na běžícím pásu. Nikomu vůbec, protože prostě ještě bylo rozveřejnil. Ty to už je dávno veřejné, tak co tady... Tak, na co se zeptáte dál? No, normální otázky, prosím, jo? A Mirun, děkuju za ružičku. V něco, něco, to je, co to je za přezdívku, děkuju za parfém. A co jsi dneska dělala? A byli jsme na výletě. Doslova se znova ptá na to, co už dávno odpověděla. Hej, ta Blanka, to bude tež dobrý lobík. A jak se cítíš, Adelko, myslím, po duševní stránce? Myslíš, že ti to, že se ti to hodně polepšilo? Myslím, že se ti to hodně polepšilo. Jeli jsme do Teplic. Do Ústí. Jeli jsme podívat se do Ústí nad Labem, protože jsem tam nikdy nebyla. No jasně, no jo. Vůbec jste se tam nejeli podívat kvůli toho, že tam jste našli jako byt vůbec. No jasně, Adelko, jasně. Nebo jako byla jsem tam jednou, ale to bylo narychlo, to jsem si tam neprošla, a hlavně byl večer tma. Takže jsme se byli podívat do Ústí, zjistila jsem, že tam je nějaký velký obchodák Fórum, nevím, co tam všechno je. Pak jsem zjistila nějaký jakože místa, kde je klídek, jako, a že tam mají nějaký skály taky v Ústí nad Labem, to bylo krásný. To mi připomnělo pohádku, kde byly skály z pekla štěstí, mají tam nějaký jakoby kopce, jakoby les. A pak jsme byli, že rozhodli jsme se, a to už byl večer, to už byla tma, to jsem se tolik neužila. Byli jsme se podívat na Okoři, projít se s pejskem Procházkou, ale už to bylo zavřený, takže a hlavně nám byla hrozná zima, protože já si musím koupit nějaký dámský kabátek. Děkuju za odběr. Ty už zase nemáš kabát, hej, ty si doslova pořád kupuješ kabáty a ty kabáty jako... Co ty s nima sakra děláš? To ti ten pes sežral nebo co? Já jsem si koupil nějaký dámský kabát, takže mám jenom tu slabou koženou bundičku a v týmě byla fakt jako zima, no. Takže takhle jsme vyletěli, no. Až jsme se teda zastavovali na benzínce. A máš ještě marketku, ta je moc roztomilá, no to by mě zajímalo. Hele, jestli ještě tu marketku vůbec má, nebo ji taky střelila někde do prcu. Ne, prostě takovat se musí. A já jsem si tam koupila kávičku. A vodičku pro pejska neperlivou. A protože jako já mám pro něho cestovní misku, ale on je problém ten, že on z té cestovní misky nechce pít. A to už jsem ho to učila několikrát. A nechce prostě tu cestovní misku. Nechce. Takže já to vždycky naliju tu vodu na ruku a dám mu z ruky. Ale nebojte se... No tak proto ten pes vypadá tak bídně. Jo, s tím, kde ty strkáš ty svoje hnáty, tak se ani nedivím, že tak vypadá. Ruku mám vždycky čistou, protože já sebou v kabelce nosím ten, jak se to jmenuje, antibakteriální gel, co se nosí v kabelce, myslím, že se to tak jmenuje. Asi? No. A máš ještě marketku, ta je moc roztomilá. Jestli ji udeš... Počka. Ona nám jde ukázat marketku. Ještě ji nestřelila do frcu. Jsou s jednou rukou, tak vydržte. Co to je? Help with my goal. Použiju skrze práci peníze a na domácnost. To je angličtina teda. Použiju skrze práci peníze a na domácnost. Co? Jak použiješ skrze práci? Cože? Jako ty její donate goaly, to je tež jako terno, no. Nebo si, nebo neunesu, počkejte, já otočím kameru, to bude lepší. No, otoč kameru, to bude nejlepší, to bude nejlepší. Se to zase sekne. Tady mám marketku, počkejte. Já, ona tam je nějak chudinka blbě natočená, počkejte. Já hlavně rozepnu, ona se musí potit chudák. Tady mám marketku, mám tam nějak. Prosím, Adelo, ty si nikdy nedělej dítě, nikdy. Protože to neodložíš jako marketku, jo? To dítě, o to se prostě musíš starat pořád. Ach jo, no. Katma, co je? Proč mám tak tmavý telefon? Aha. Tady máte moji marketku. Já se na ní učím na živý miminko. Takže se... Nedělej si prosím nikdy miminko, nedělej si. To dítě by bylo největší chudák ever. Učím, jak přebalovat, jak budu v budoucnu přebalovat miminko, jako budu, až bude větší, nebude se kojit, tak mám lahvičku normálně, a protože větší děti už nepijou z prsa, že jo, pijou z lahvičky, takže se učím marketku přebalovat, převlíkat oblečení, česat vlásky, když by jako, dejme tomu, brečela, tak dávat dudlajze, a ty Reborn Baby, ty mají takhle speciální na magnet dudlík, jo, a... Aha, dobře, chceš mi říct, že potom budeš tomu děcku taky strkat na magnet dudlík, nebo jak to bude? Přebalovat si hlavně učím, že jo, jakože si vezou plínky, takový ty mokrý ubrousky, jak se to miminku dělá, že se nejdřív utřou mokrým ubrouskem přebalej, tady mám vlastně přebalovací tašku, no a učím se na markéce na živý miminko, že to jsou speciální panenky,
na kterých se vlastně učíte jako na živý miminko. A hlavně je to speciálně pro maminky. To mám z Google, to jsem se nevycucala z prstu, to mám z Google, jo. Je to vlastně, a říkala mi to i ta paní, od který jsem tu Reborn Baby kupovala, že to je vlastně pro maminky, co se učí na živý miminko, že v plánu, že... Se líbí, jak to mimčo má teďka ty filtry, to je Adély. Kde je miminko? Co potratili a nemůžou mít další miminko? A nebo to je pro... Pro zásek klasika Adela. Mně se to vůbec paní, neseká. Co nemají kam dát mateřskou lásku. Takže tak, no. Ten filtr, jak to přeskakuje. Tak ji necháme spát. Necháme spát. Makinu spát. Tak, už jsem tady. Vy jste říkali, že už jináš neví prodala ty vaše řeči. No to přijde, nebojte se, až budeš potřebovat penízky, tak prodáš jí marketku. Když budu živý dítě, v životě ji neprodám, jako, to říkám rovinu. Nějaké rady, jak to myslíš, Verčo? Áďo, pokud... Sestra, Ježíši Krista. Když ti přijdu přinést ten... My plánujeme dítě třeba až tak budeme spolu, já nevím ani. Třeba 2 roky plácnu, až spolu budeme, viděla to. Až třeba 2... Musíme být spolu aspoň ten rok nebo 2 roky, aby jsme mohli řešit, jako plánovat rodinu. Takhle to. Dobře, musíme být spolu, já nevím, mně přijde, jako co se honíte Adele v hlavě, tak já si spíš myslím, že to je o tom, jak se ten pár cítí, kdy to dítě mít. Můžete mít dítě třeba, nevím, až za 10 let. Myslím, že spolu jste od 15, tak určitě si neuděláš 17 dítě, uděláš si to třeba v 25. Ach jo. To má spousta žen, já vím, takhle tu Reborn Baby má spousta žen právě, že se na tom učí na živý dítě, nebo že prostě nemůžou už po potratu mít dítě, anebo nemají kam dát to mateřskou lásku. No, že ty žádnou mateřskou lásku přesně. Nemáš. Pro mě... No, to je ten problém. To se nabíjí telefon. Jako Adele nejvíc podle mě vyhovuje to, že to dítě jako neodmlouvá, nebrečí, nic toto. No, to je ten největší výhoda pro Adelu. Že tak. Hlavně se můžete lidi, to je jediné, jako co můžu říct. Nic jiného bohužel prozradit nemůžu, protože bych dostala, jak to říct slušně. Facánka na prdel bych dostala. Nemůžu... Počkej, chcete mi říct, že ona teďka říká, že ten její Pepča ji bije? Ne, to neřekla ve videu. Pepa bije Adelu. Super. O tom moc mluvit, ale jediné, co vám můžu říct, můžete se těšit v budoucnu naplno, jakože úplně mě z toho bolí hlava, naplno spolupráci, co se plánujou. A kdo vám ty spolupráce dá jako Adelo? Ale musíte sledovat můj Instagram, protože všechno se bude dít na Instagramu. Proč to nebude dít na YouTube? Jo, počkej, ten tvůj YouTube už je pěkně zkrachovali. A zkouště jenom poprosit, já nevím, co to jenom zhasneš, ať se neplitvá světlo, když se odsaď odstěhuji, ať nedoplácíme elektriku jenom v koupelně, prosím. Já kdybych vzala telefon, tak bych tě taky omylem mohla ukázat, že jo? Celebrita nemá na to, aby zaplatila elektřinu na záchodě, nebo jakože v koupelně. Ona má spojenou koupelnu se záchodem. No ne, takže musí poslat Pepču, aby zhasnul. A to nechce. Tinko, děkuji za sdílení, co pak jsi přejezený? Jsme byli v restauraci, víte, takže sledujte dneska můj Instagram. Zveřejním ledovou kávu, co jsem si tam dávala, a svíčkovou, co jsem si tam dávala. Zveřejním fotky na Instagram. A ještě tam už konečně na ten Instagram dám, jak jsem si zkoušela v kabince ty kalhoty, to už bych tam mohla taky dát. A budu vám dělat fotky prostě z obchodu, jak se budu... Ty furt jenom slibuješ na tom tvojím Instagramu, nic takového není, nebo doposud teďka není, jo? A to točím o 2 dny později. Budu zkoušet oblečení. Přehodně influencer dává ze zkušených kabinek to fotky na Instagram, jak si zkouší oblečení. Ona prostě dělá jenom to, co dělají influenceři. Ona prostě, to dělají influenceři, takže to musím dělat taky. Adelo, neuvažovala si třeba někdy nad tím, že by si mohla něco dělat podle sebe? Nejenom proto, že to dělají influenceři? Co se děje, koušku? Tak běž za Pepíkem, můžeš za ním jít? A chtěli za tebou. 1200 lidí, to je pecka. 1200 lidí, to je úžasný. Já vidím 1100, ale OK. To třeba nějaká chyba. A, life pauze, klasika. Adel, nechtěla bys si někdy třeba zavolat jenom tak, já se omlouvám, já se takhle jako s lidma z internetu nechci volat. Já... Jo, jasně. A proto jsi zase volala se spoustou, streamovala se spoustou jiných lidí. Mám strach z lidí i takhle po telefonu, nezlob se na mě. Ten můj strach z lidí není jenom na ulici, ale je to i takhle po internetu, víš, promiň. Já když potřebuji, jako když prostě... Ty jsi přiznala, že žádný strach z lidí nemáš. Nebo jakože, že nemáš úzkosti, jo, strach možná, jo. Se cítím jako osamělá, potřebuji si pokecat, tak na otravu přítele, nechávám ho bejt. A... Ona totiž bude si pokecávat se svojí nejlepší kamarádkou Sobíkem před zrcadlem. A zavolám svoji nejlepší kámošce, s kterou jsem třeba mluvila zrovna včera. Pojď Sobík. Myslím jakože Sobíka.
Dobře, v pořádku, chápu tě. Seš... Mě by teda zajímalo, jak se jí dovolá, když doslova volá sama sobě. Jo? No to nejde, jo. Můžete to vyzkoušet, ale zavolat sám sobě nejde. Teda, že by měla dva telefony, dvě různé čísla, tak se může zavolat. Ahoj, ahoj Sobíku, ahoj Adelo, ahoj, jak se máš, ahoj, mám se dobře, jak se máš ty, mám se dobře, co pak děláš, nedělám nic, protože jsem doslova ty. Hodná, že jsi to pochopila, vážím si toho, že jsi to pochopila, děkuju. Děkuji za růžičku. Jo, jsem nepoděkovala, děkuju za kornoutek, jsem zapomněla poděkovat, omlouvám se. Kdyby jsi potřeba pokecat, klidně mi můžeš napsat nebo tak, jasně, dobře. Jano, děkuju, Valie, nebo... Ty kráso, další odběr, děkuju moc. Co blázníte s tím? A další odběr. Ty kráso, to jsem předplatila, Mia. Mio, proč utrácíš? Děkuju za odběr, Miuško. Nějakých 1100 odběratelů, že ona má nějakých 70, 76 000 z toho, jako lidi zaplatí, ona z toho má třeba 15, 20. To je masakr, ten TikTok, jenom Adela jako ten TikTok živí, doslova to je třeba 3x výplata v obchodě, když děláš v čistém. Kouřím, abych si dostala proklad posínka, teď se nemůžu zvedat, abych neukázala přítele. Ach jo, potřebuji smrkat. Ne, nejsi můj sluha. Lásko. Nejsi můj sluha. Ahoj Áďo. Dokdy máš plán street? Moc dlouho ne. Pro mě trošku blbě, já jsem se v restauraci přejedla a mi blbě. Kabelce mám. V té, já nevím, to je béžová nebo hnědá. Adela není žena. Adela není žena, protože doslova nepozná barvy, není to žena. Hotovo, finito, šmitec. Protože ženy dokážou rozdělovat barvy do jiného spektra, než je RGB plus základní kombinace RGB barevného spektra. No. Doslova nevím, jak vypadá, jak, nebo jaký je rozdíl mezi banánovou a žlutou. A tyrkysovou, modrou, fialkovou a modrou. Neznám ty barvy. Okrová. Doslova okrová je za mě jenom hnědá, nebo vyblitá hnědá, nebo nějak tak bych to řekl. Nebo světle hnědá. Dlouho, děkuju. Dlouho streamovat nebudu, protože mi je fakt těžko potom jídla. Já si pak půjdu dát to, což mi pomáhá na žaludek. Borůvkový Actimel. Borůvkový Actimel mi pomáhá na žaludek. Ne, Activia, ne. Activia, ano. Activia, ne. Activia, ne. Ten její stream, to je opravdu úžasné teďka. Tou sedmičkou, iPhonem, nejlepší kvalita, nejlepší u nás, fakt že jo. To si děláte srandu tady z toho, ne? Země. No dobré, se nepotřebuji dívat na live pauze. To je kvalita. Fakt. To je zázrak toto. No. Opakovat. Já jsem se z minulosti fakt poučila, jako takže. Asi tak. 963 lidí, to je dobrý. Ale v tomhle streamu mi pořád chybí to přiznání, že teda nemá ten iPhone 15. Kde to tam bude? Proto má být tady v tomhle. Ahoj Adelko, ahoj Barborko. Vydržte, já se jenom vysmrkám, tak se teďka nelekněte, já smrkám bohužel jak slon. To je super. Takže ona, když potřebuje říct něco příteli, tak mutne mikrofon a když jde smrkat a ví, že smrká jako slon, tak si ten mikrofon nevypne. Logika, prostě logika IQ rovnověku. Řezně Krkovička. Vítejte a děkuju za růžičky. Kolik jich posíláte ty, jo? 9 růžiček, hustý. Martinko, děkuju za růžičku, kočičko. Děkuju. Použiju skrze práci a na domácnost. Super. Nechceš udělat čaj? Léto, dobře. A teď, když tady vidím černá mamba někoho, tak mi napadl takový jako vtípek. No. Pokud vás Afroameričan požádá o tušku tělové barvy, jakou mu podáte? Napište mi do komentářů, to by mě zajímalo. Lucinko, děkuju. Ale ten obraz je moc pěkný, jo, to Mickey a Minnie, jo. Ahoj Adel, ahoj černá mambo. Já nestíhám mají dávat sledování za ty dárky, nestíhám, jak vás to je hodně. Fakticky jakože bez legrace nestíhám. Vydržte, já teďka jdu vracet sledovačky za dárky. Sledovačky? Adela vrací sledovačky? Jak bych se styděl za to, kdyby mě sledovala Adela.
Tak mi prosím chvilku vydržte. Jinak ahoj Denisko. Co nového? Co novýho? Že jsem si to rozmyslela, zůstat v Praze? Že už v Praze nechci být? To je novinka třeba. Já ti taky poslala dárek a nedostala sledovačku. Rozmyslela si to. Aha. Já bych řekl, že si to spíš rozmyslel tvůj přítel. Aktuální, jako Pepča, tvůj manažer. Já nevím, jak to jako pojmenovat všechno. To, co ty tady jako mluvíš. Víš, ono to je černá mambo, těžký stíhat dávat ty sledovačky. No to tak, děkuju Jaruško, ono to není tak jednoduchý, když vás to je 981 lidí, jako jo. Marianko, děkuju. Jak jsou na ní všichni hodní. Kde je ta Lucinka? Ta byla dobrá, tady tam dala dobrou sodu. Dobrý čarráš. Zuzanko, děkuji. Jaruško, děkuji. A mi se děj záda. Můžeš teď dát follow. Já jsem ti ho už dělala, mambo. Už tam máš follow, prosím tě. Vydrž tam jenom, se děj záda, jsem se poškrábat. Už se za chvilku do sprchy už nebrd, jo? Konečně se dostala od Vánoc do sprchy, jo? Sabinko, děkuji. Čekejte, se koukám, si jsem všem za dárky dal sledovačku. To zkontroluji. Zkontroluji si dát. Když s ním odskočím na záchod. Vám to vystřihnu určitě. Dámy a pánové, zatímco jsem byl teda na záchodě, tak mi přišla velmi zajímavá zpráva do Instagramu, kde si náš úžasný Pepča píše úplně s jinou slečnou, respektive paní, než je Adéla. Adélko, měla by si Pepčovi trošičku hlídat telefonek. No, Pepino nemá jenom tebe, evidentně, podle toho, co tam psal. Ty brďo, Pepino. Jestli ty náhodou tu naši Adelku jako nechceš trošičku jako tak jenom oždíma do penízky. Jako ne, že bych se zlobil, jo, já ti to přeju, jo. Karma na karmu, ale Pepčo, psát si i s jinou slečnou a takové zprávy, no toto. Pepino, ty moc dobře víš, já to tady nechci úplně zveřejňovat, ale jen to tak jako nakousnu, víš, jak hodit ty vidle mezi. Pepino, i ty jeden divočáků. Děkuji všem. Vydržte, já se pojím, co bych si mohla dát do výzvy za dárek. Já se dívám, co bych mohla dát do výzvy za dárek. Jako, hele, já se musím podívat, co bych od vás mohla vyžebrat. Vemte si, že já to mám zrychlené 1,25krát. Jo? To není možné, jak ona musí být zpomalena. Snad se ti podaří z té Prahy dostat. Zkusíme výkotě, ale myslím si, že mi nepošle, že to je skoro 5000 korun. Jako. Ale když to neskusím, tak nezjistím. No tak teď jsem zvědavý, jestli to lvíkotě někdo pošle a jak moc na to bude tlačit, jak moc bude žebrat to lvíkotě. Děkuju za růžičku. Tak ona teďka potřebuje na kauci, no. Děkuju za osrdíčkování. Zase prsty v rypáku, takže Adelo, nebuď nechutná v streamech. Jste úžasný, díky. Jaruško, děkuji. Lucko, děkuju za růžičku. Tam hraje nějaká hudba. No to hraje mi tady? Ne, jí tam. Ale lidi, vypadá to tak, to, co jsem koukala u Pepy, že už asi musíte sledovat už od teďka můj Instagram, protože už asi v nejbližších dnech to tak vypadá, že budu muset začít. Už můžete sledovat moje storička, že se možná něco ohledně spolupráci objeví už. No, tak sledujte moje storička. Pepča potřebuje už vydělat, takže už Adela začne brát spolupráce a už máme sledovat její Instagram. A dole bych tě třeba moc rád sledoval na Instagramu, jenomže ty máš v blokaci, no jo, no. No, bych tě moc rád sledoval, bych tě moc rád stalkoval, protože ty jsi moje tajná láska podle teda komentářů, co tady čtu někdy. Ano. V pondělí na tom začnu makat. Takže od pondělka sledujte moje storička. Od dneška na tom začne makat. Je to tak? Přidala nějaké storička dneska? Nepřidala ani jedno storíčko, nezačala na ničím zase makat. Od pondělí sledujte moje storíčka na Instagramu a objeví se tam věci ohledně spolupráce. To, co můj manažer domlouvá. Aha, můj manažer, najednou je to manažer. Počkejte, já se jenom vypnu mikrofon. Ano. Jak čumí. Pozor. Bože můj. Choď pryč, satan.
Já jsem odezíral z RTu a počkejte, já vám to předložím. No, dejte. Počkej, tady ne, tady. Pusa. Já teda nechci dělat tady tuhle spolupráci, chápeš? Budu kouřit na dobříší, aha, tak to jo. Teď nevím, jestli jsem rozuměl dobře, ale 20 za den, tak to jo. Možná jenom nevím překládat jako z toho. Tak, ty se máš. Se jsou na tebe tak hodně ti fanoušci. Ti se máš. Ti se máš, se jsou na tebe tak hodní ti fanoušci. Fanoušci. Tyhle, to je normálně, ta Blanka píše teda hůř, než podle mě člověk, co vychodil jenom základku. Normálně. No, Blanko, jak který? Pořád ty hejty jsou, jak který? Já tě nehejtuju. Děkuji za dáreček. Si myslím, že dostatečná karma je teďka Pepča. No, doslova si píše s jinýma buchtama a od tebe jenom vybírá peníze a má tě jenom jako kasičku na penízky, no. Už ti zabavil mobil, auto, za chvilku ti zabaví psa, jo. A jak jsem četl dneska jeden komentář, počkejte, to já to rozjedu, jak jsem četl ten komentář na záchodě, když jsem seděl. Jak to tu bylo? Počkejte, počkejte. Počkejte, tady. Pepan jí zobere byt, auto, rikoušk... Ne, mobil, byt, rikouška, auto, rodný list a DNA. Lea UI 1 OG. Top koment. Zasmál jsem se už na tom záchodě. Až mi šlo to kakání líp. Kašli na hejtry. Dobře. Hej, nekašli na hejtry, protože ještě by od tebe něco chytli. A to je potom roznášení, jako vědomě roznášení, jako nemocí, je to nechceš. Děkuju za jeřábka. Vydržte. A zase něco bude říkat svému partnerovi a manažerovi, nebo já nevím vlastně, co on všechno je. Vydržte. Vydržte. Jak se jí to seká? Vydržte. Vydržte. Prostě iPhone 7. To je downgrade, no. Podle mě stál tak 5 bábu. No tak nějak. Proto to vzala. Tady mám otevřené okno, zase tu je cítit hnůj, no. Prostě Morava. Někdo asi kydá. A nebo možná Adela je cítit až sem, nevím. Jak tam ty lidi prostě posílají dárky, já to nedokážu pochopit, fakt. To nemáte nic lepšího, co uděláte s penězi, než že pošlete Adele dárek. Zrovna Adele, já dokážu pochopit celé, že někdo pošle jiným tvůrcům, ale Adele. Live pauzet, a už je tady, pojď. Poslala jsem ti fotky na Instagram. Vyjelo, jaký fotky, teď nevím, co go, hej. Adi, poslal jsem ti fotky na Instagram, no tak pošli. Na Instagram já lidem neodepisuju, takže asi tak. Mně se nejvíc líbí, doslova před chvilkou říkala. Napiš mi na Instagram a i lidem, co jí chcou dát spolupráci, napište mi na Instagram a teďka dropne takovou věc. Já na Instagramu neodepisuju. Super, tak jak chceš dělat ty spolupráce, jako. To ani nemluvím o tom, že máš zase prsty v rypáku. Ty kráso, děkuju za klobouk s knírem. Jejda, děkuju moc. Vy jste hodňoučky, prdelky. No, děkuju moc. Já nechci, aby mi uteklo to, jak se přizná k tomu, že má tu sedmičku a že nemá ten iPhone 15. Já bych to přeskočil. Jaruško, děkuju. Kdo bude tak štědý a pošle mi lví koťátko? Chtěla bych ho. A žebračka je tady. Lví koťátko hodně líbí. Jsem ti vytvořil. Ale prosím tě, proč se ti líbí to lví koťátko? Ty chceš jako jenom ty peníze z toho lvího koťátka. O to jde celou dobu. My jsme aspoň přiznala, hele, jsou tvůrci, kteří jasně říkají, hele, dělám to pro prachy, OK, v pohodě. No. A on se z toho jako točí fakt pěkné peníze, ale mně se líbí to lví koťátko. Tvořila, co jsme vytvořili. Hele, jestli jsi mě jako předělala v obličej nebo vlasy, to nechci. Já to nemám ráda, když je takhle někdo předělá. Mně se to nelíbí, to je strašně umělý. Mm-hmm, doslova si zdala. Umělé fotky vytvořené AIčkem do videa a říká si, jak ti to tam strašně sluší, že se ti to líbí. To já nemám ráda, promiň. No. Já mám ráda svoje originální fotky, promiň. A proč máš teda na sobě teďka tolik filtrů? Který absolutně nekorelují s tím, jak ty vypadáš. To ne, uvidíš sama, dobře. Tak mi Vilko napíš do soukromí zprávy na TikToku tvůj Instagram, prosím tě.
Tak, já si tam dám nějaký líčící filtr. Hele, podíváme se. Já si tam dám nějaký líčící filtr. Já nemám ráda svoje neoriginální fotky. Já si tam, a o 20 vteřin později, já si tam dám nějaký líčící filtr, ať nevypadám úplně jako já. Co lidi, já mám nápad. Jaký jsou nový efekty? Zkusíme nový efekty, co vy na to? Bude nějaká sranda aspoň. Děláme nový efekty. Adela, no jo. Ten je pěkný nahoru, tenhle jako efekt toho podzimu. Akorát, že už jako je jaro, no. Jak se jí to seká neskutečně. Jenom těma efektama. To je docela zajímavý líčení, děvčata. Děkuji. Hele, já mám nápad lidi, já se tam dám tady to líčení, to se mi docela líbilo. Já se tam nechám. Já nechci žádné fotky, kde to nejsem já. Já si tady dám tohle líčení, to se mi líbilo. Adelo, jak jste se jak poznali si s přítelem, během Barbora? Na seznamce, jak je klasika u mě. Jak jste se poznali s přítelem? Na seznamce, klasika. To je chuťovka tohle. Jako mělo značit, jako že se ho na dobříši jako přeblafla a potom jste si psali na seznamce, nebo já to nechápu. Ahoj Péťo, děkuji za ružičku. Janko, děkuji. Vypadá, kdyby ty oči měla sešité normálně. Vypadá. Teď by jako s tímhle filtrem by regulárně mohla dělat jako nějakou hororovou postavu. A myslím si, že děti by z toho měly doživotní trauma. Kdo bude tak hodně učky a pošle milý koťátko, abych ho chtěla strašně slyšet a vidět. Ale proč bys ho chtěla strašně vidět a slyšet? Ty z toho chceš ty peníze, aspoň těm lidem nelží. To výkotě by mi udělalo neskutečnou radost. Děkuji. Škoda, že to teďka natáčím na streamu. Škoda, že to teďka natáčím na streamu, bych dal normálně soutěž o to, jestli to fakt někdo pošle to výkotě nebo nepošle. Nic se neděje, Blanko, nic se neděje. Nic se neudělala, tak se nemusíš omlouvat. Omlouvej se, Blani, až něco uděláš, jo? Nic se neudělala. Děkuji, děkuji, máš follow za ty TikToky. Tady hraju s výsuvným stolem, že ten stativ není na tom stole. Že ho mám mimo. To už to není slyšet. Že na ta sesova nic neděje. Já chci slyšet to přiznání o tom iPhoneu. To je hlavně kvůli toho, čeho jsem pouštěl tohle video. Děkuji za TikTok, díky, díky. Dej nějaký duel, ať je ten stream za živnější, myslím, dobré. Ne, já to budu za chvilku vypínat, protože mi je fakt, jak jsem se přejedla, strašně špatně. No to nevidět, to by je úplně neskutečně špatně z toho, jak se přejedla, no. Těžko od žaludku a bolí mě břicho, takže to budu za chvilku vypínat. No, tak to bude to vypínat asi za 20 minut. No jsem zvědavý, jestli to konečně přizná, že má 15. Se tady byl nalit pití. Ahoj. To už se těžko mluví, jak se mi teda žaludek, takže fakt to nedám teď dneska, fakt ne. To chutná jak Vinea. Já na to viděla, se bude měnit hymna a dala jsem to na TikTok a teď mám hodně hejt. Nechápu. Markétko, děkuju. Že to chutná jak Vinea červená. To je dobré. Mi to mi chutná. Už mi tam do toho plivla. Uvidí, co to tam plavalo. Čuně. Mě držte, já se radši, ať to mám v pořádku, zkontroluji moderátory. Zkontroluji si moderátory, zkontroluji, Adelko, kontroluji. Já na IG viděla, že se bude měnit hymna s měkkým i a dala jsem sen to na TikTok a teď mám hodně hejt. No jestli to napsala stejně jak tady toto, tak se nedivím, že jsi dostala hejt. Takže ne.
Říkám, co tam jako čučí do toho? Mluv něco, Adelo. Nic. Už to jsem viděla, že se bude měnit hymna a myslela jsem, že to je nějaký... Ježišmarja, že taky všemu věříš. No, přímo. Ale byl to ftip. Prosím, přihlaste někdo tady tuhle paní slečnu, nebo co to je? Na kurz češtiny. To mi to normálně drása. Podle mě to musí být jako fakt... Tohle, podle mě, musí být troll, protože to není možné. To nikdo nepíše takhle. Asi jo, ne. A se nic neděje, doslova. No se nic neděje. Mluv něco, Adelo, nečum do té kamery jenom. Tak to bude. Adelko, co pak máš za telefon, mám dobrou kvalitu, chtěl bych si takový koupit. Hele, teďka to začne s tím iPhone 15, konečně se přizná. Adelko, co pak máš za telefon, má dobrou kvalitu, chtěla bych si takový koupit. Mám iPhone 15. Jo, tak to ti tak věříme. Tady vidíte přesně, jak vypadá, když Adela lže. Teďka mám dva. Mám iPhone 15 a mám iPhone 7 Plus. Mám dva růžový. Už vím. Nevěřím. Nevěřím ti, Adelo. Nevěřím, protože lžeš. Se nemám věřit všemu. Všemu. No ne, hlavně věřit na Instagramu fake účtům. Víš, kolik já mám na Instagramu fake účtu? Na Facebooku to samý. No, nás nezajímá, kolik ty máš fake účtu, pod kterýma sleduješ různé lidi, to fakt jako... Na TikToku taky fake účty. Musíš si dávat pozor na tohle blení. Víte, co se mi líbí? Jak... Mně se to teda nelíbí. Mně se nelíbí to, že tam vůbec přibližuješ tu kameru k tomu. Ty řasy jsou červený. Že nejsou černý ty řasy, ale jsou takový červeno-černý, to je hezký líčení. Bych chtěla sehnat takovouhle červenou řasenku, to by bylo velice zajímavý mít takovouhle červenou řasenku. Na to by určitě. Ale nevím, jestli se někde prodává červená řasenka místo černý. Že by to nebylo v tomhle streamu, kdy ona se přizná k tomu, že má to sedmičku. Se vysmrkej, lásko. Máš na? Jdešte? Jenom. Hodím jako míček, příteli kapesníček. Hodím příteli míček jako kapesníček. A přes jaký teda teďka streamuješ, Adelko? Moc ti to sluší. Ježíš, tady normálně to jsou přesně ty lidi, co podkuřujou tomu streamerovi. Nemám to rád. Jak to streamuje míček jako kapesníček? Předává všelijaké farby. Předává všelijaké... Jo. A přes jaký teďka streamuješ, Adelko? Moc ti to sluší. Adela se musí rychle podívat na toho přítele, aby vůbec mohla něco říct. Dívejte. Vydržte. Prosím tě, Pepčo, můžu jim to říct? Co jim mám jako říct? Že jsem pindá a nemám ten telefon už? Aďo, nezapomeň, že lidi jsou lepší jak FBI, no to si piš. Streamuji přes iPhone 7 Plus. 7 Plus? Aspoň to přiznala, aspoň v tomhle nelže, ale kde je ta patnáctka? Ale tady jsou jen dvě možnosti, buď to dala někde do zástavárny, nebo to prodala, prostě jakýmkoliv způsobem to prodala. Ale podle mého názoru to má Pepča, ale čert ví. Jo? A nebo to fakt vážně prodala a prostě vzala si tu sedmičku. A 7 plus, pardon. Ale čert ví, no, ale každopádně tu patnáctku ona už nemá k dispozici. A víte, ukažte mi jediného člověka, který by měl doma iPhone 15 a iPhone 7 a dobrovolně by radši streamoval na 7. To je prostě hloupost. Kor, když jsi influencer. Co lidi, já jsem sám slíbal, že nebudu lhát, jo? Tak já vám řeknu jednu věc. Já už nemám ten iPhone 15. Je to tady. Fakt, ona nemá iPhone 15. Řekne jí proč? No nemám ho. Lásko, já jsem slíbal, že už nebudu lhát. Počkejte. Oni se teďka budou hádat. No, oni se hádají, to nevidět. Teď on jí vyčítá bez tak, že to neměla říkat a ona prostě, ale já už nebudu lhát, já už chci být lepší člověk, jo, toto. Tak co ti drbe?
Oni se hádají, dívejte, a ten... On odchází, on odchází. On odchází. Kam jdeš, kam jdeš? Zlato, neodcházej. Live pauze. Pepča se naštval, že Adela nereaguje tak, jak Pepča píská. To je vončo, to je vončo. Miluju to, normálně, to je lepší jak telenovela, kam se hrabou, kde jaké seriály. Adela a její život, to je prostě největší seriál, který sleduju. Co Super Marlenko, teď jsem nepochopila, co Super Marlenko, já jsem tady nebyla, takže jako já nevím, co myslíš Marlenko, že super. Áďo, nezapomeň, že lidi jsou lepší jak FBI, to je pravda. To máš pravdu, radši už budu ticho, tyjo, tak. On jí zdrbal, ať už nemluví. No ne, on odešel. Bez tak, já už to vidím prostě. To jsem ti neřekl, že tohle máš říkat. Tohle nebudeš říkat. Tady jsi u mě doma. Jejte se na to, Adela je skleslá, dostala bídu od Pepína. Mně se fakt líbí ta červená řasenka. Nebo to jsou... Ne, já jsem trdlo, to není řasenka, to jsou stíny takový srdíčkový. Aha. No to je blbě vidět ten efekt. To jsou červený srdíčka. Ale s tou tvojí kvalitou je vždycky všechno blbě vidět, jo? To není jenom řasenka, to je všechno. Jiný. Ohledně toho telefonu mluv vždy pravdu. Dobře. On tam mají prásknul dveřma. Dobře. Ona je z toho normálně sprdnutá. Už jsem zpět. Jsem běžela do baru, ať mám Wi-Fi a můžu koukat. Jo, tak ty jsi v baru. Ty jsi v baru, vydržte. Vydržte, já si na chvilku vypnu mikrák, jo? Jdou se hádat. Adela se jde usmířovat a jde se hádat s Pepínem. Pepíno má evidentně toto. A tak to nás vůbec asi nezajímá, že to tam bude ležet na tom. Ukaž to. Jo, tady už je Adela. Vydržte, já se potřebuju to opřít o polštář. Opřít o polštář. Zas prsty do rypáku, ano, správně. Ale co jsme všichni říkali, že to dávno prostě není ten iPhone 15, ne, Adelka toto, ježišmarja. Mě by teďka zajímalo, kde ten iPhone je. Já bych s něho chtěl restaurovat data. Takže jo, jako, proto třeba já neprodávám telefon nikdy, protože doslova prakticky nejdou vymazat data skoro. Je to malá šance, že vymažeš dostatečně dobře data a já bych měl strach, že mi prostě uniknou data z telefonu, které jsem tam měl. Ne, restaurovat, vymazat data, ježiš, já jsem. Jakože prostě nejdou vymazat dobře data. Vždycky to jde nějakým způsobem obnovit. Kor, když má něco zalohované člověk v cloudu. Což já docela používám cloud. Ať Joana taktikou viděla, že lidi umí odezírat zertu, tak pozor ani neposnalý, co povídal. Hej, prosím tě, Blanko, nepíš, neumíš ani mluvit, ani psát, nepíš. Kdo to má číst? To je otřes normálně. Takový člověk podle mě nemůže mít ani výuční list. To podle mě nemohlo dodělat ani základku, tady tohle. Nebo to je fakt troll. Odesílat, pardon, cože? Miluju to její sekání, super, live pauze. Ta sedmička to byl nejlepší kup evidentně, jako to je kvalita par excellent. Odezírat, neodesílat, pardon, cože, nechápu. Vysvětli mi to, Blanku, já to teďka nějak nechápu. To bylo myšlený na minulý komentář. Hej, to co to je? Co to je za prostě... Já nevím. No. To bylo myšleno na minulý komentář, aha. Myšleno, z měkkým i na minulý komentář. Bílo myšleno. To zní jak španělsko-italský seriál Violeta, který je z Argentiny, ty vole. Čau, Jelene. Čau, Jelene. Čau, Jeldo.
to tam nenapsala. iPhone 15 nemám, sekal se furt. Pána boha. To si děláte ze mě, jako už fakt jako čurinu normálně. Tohle tam nenapsala, tohle tam fakt nenapsala. Doslova od té doby, co nemá ten iPhone 15, jsme to všichni poznali, protože se jí extrémně seká všechno. Od té doby nenatáčí videa na YouTube. Bože, jak tahle ženská je vymletá, normálně vymletá. Jako doslova, kdyby jí někdo strčil klobásu do hlavy, tak ona z ní namele normálně mletý maso. Zpátky. To zní blbě, že? S tou klobásou. Na dobříčí to tam strkali. Doufám, že tady vystrčili v celku. Bože. Kdo mi udělá radost a pošle milý koťátko? Kdo jí udělá radost a pošle jí na nájem? Já bych se chtěla dostat milý koťátko. Mně se líbí, co dělá za zvuky a jak to vypadá. Ahoj. No toto. Já. iPhone 15 nemám, sekal se furt. Dobře. Teďka máš sedmičku a je to 300x horší, než to bylo. To už to tak bylo děsná kvalita. Kolik stojí to lví koťátko? Lví koťátko stojí 4688 korun, což je strašně... Já chápu, Blanko, že jsi trošku méně inteligentní. Prosím, ale neposílej jí nic. No, méně inteligentní beru skrze to, jak se tam vyjadřuje, jo. Drahý. Je to moc drahý, ale jako je to můj sen ho zase dostat po dlouhý době. Tvůj sen je dostat lví koťátko, jo. Ty bláho. Ty to máš teda docela malé sny. Záleží, jestli to jako celoživotní sen, nebo jen nějaký menší parciální sen. No, tak jako o tom bychom se mohli polemizovat, jestli to je to nebo to. A podle mě to je spíš jenom tak, aby říká, že to je její strašný sen, protože potřebuje vydělat prachy, no. Děkuju za odběr, Terko, nebo Terry, teda. Mě zajímalo, kolik to stojí na peníze. A nevíš, kolik je to asi kolik je to asi kč. Já nevím, kolik to je v českých. Počkej, jako a v čem to víš, jako víš, kolik je to dolarů, jo? Aha, live pause, zase. Ty streamy jsou fakt otřesné. Normálně sedmičku vyhoď, zajdi si zpátky pro ten iPhone 15, protože tohle není normální. To je kvalita. iPhone 15 nemám. Ale je to těžký namalovat se stíny jako srdíčka. To nedokážu. To umí jenom udělat stíny jako srdíčka, to umí jenom nejdokonalejší kosmetička. Já ne. Jenom ta nejdokonalejší kosmetička, ta špica, ta jedna jediná nejlepší na světě dokáže tohle udělat. Žádná jiná. Musím jít spát. Ahojte všichni, dobrou Áďo. Tady to připnuté hezky. Dobrou noc, Violo. Hezky se vyspí. No, dobrý. Tak dobrou. Dobrou, Violko. Blanka se musí vyjádřit. Děkuji za srdce z prstu. Ahoj, Danunko, kočičko, ahoj. Blanka Malíková, Bad Kitty. Cca 2000 to stojí. 2000 korun to stojí. Ahoj, Leo. Takové srdíčka bych nedokázala udělat teda, ale maluju holky na svatbu, tak podobné něco možná, jo. Teď doslova, jestli se nepletu, tak říkala, že zdravotní sestra najednou maluje babi na svatbu. Ta Veruška, to je prostě mastermind, ta umí všechno. No, to je jak Adela normálně. Takové srdíčka bych nedokázala udělat teda, ale maluju holky na svatby. Tak podobně něco možná, jo, aha, tak to je hustý. Tak to musíš být hodně šikovna. Tam dělají bordel venku, rykoušku, viď? Václavák, no, co chcete? Tady je bordel o víkendu vždycky. O víkendu vždycky je tady bordel. Hlavně u tebe doma, co, Adelo? Všude krabice, všude bordel. To víte, no, tady v tom bytě jsou ještě takový ty starý okna a přes ně slyšet všechno zvenku. Aha. Já mám tady ty starý okna. Proč se Adela dívá nahoru? Ona bydlí ve sklepě, nebo co?
okna, že jo, jestli to přes tu záclonu vidíte. Já mám ty starý okna ještě, že jo. A přesně fakt slyšíte všechno. Všechno, co je venku, prostě slyšíte. Děkuju za růžičku. Já bych ti to koťátko klidně poslala, ale nevím jak. Teď je ten moment, jestli Adela řekne, hele, kašli na to, neposílej mi nic, anebo jestli ukáže přesně ten postup, jak to udělat. Jo? Doslova, vem kartu a normálně to pošli. Jo? Hele, musíš kliknout, počkej, ti to hnedka řeknu. Asi. Musíš kliknout na dárky dole a tam to koťátko máš, když pojedeš jako takhle dolů. Takhle dolů. Jak se jí to sekal přesně. Live pauze, super. Já bych ti to koťátko klidně poslal, nevím jak. No bože. Markétko, děkuju za náramek přátelství. Boomers na internetu. Jo, snažím se, ale není to lehký pracovat v nemocnici, tak dělat mezi to make-up. Ale jde to celkem. Aha, takže ona to má jako třeba nějaké, něco jako hobby. Něco jako já nějak pracuju a do toho natáčím nádelu jako hobby. Jo, nebo natáčím všeobecně bizár. Se není to lehký pracovat v nemocnici a taky dělat mezi to make-up. V nemocnici, kdy třeba dělají aj 12-ky a tak. Někdy, jako nevím, v nemocnici se tuším nedělají 24-ky, to dělají tuším jenom hasiči. Kap a tak, ale jde to celkem. Člověk občas musí zvládat více věcí najednou, no, když jako peníze potřebuje, že jo. Přesto prostě najde vlak, no. Jo, jasně. Zrovna ty děláš více věcí najednou. Ty třeba existuješ a žebráš. Dvě věci najednou děláš. A furt mi dostává to 15, iPhone 15 nemám, sekal se furt. Teďka to je ještě mnohem horší. No, jo, ale my jsme ženy a zvládneme i víc věcí najednou. Ale já vím, že to bude... Vím, že to pohorší určitě někoho z vás, jo. A já to myslím jako vtip, ale řeknu vám to, jo. Víte, proč chlap zvládá jenom jednu věc a ženy mnoho věcí? Že chlap zvládá jednu věc a pořádně, než to žena zvládne klidněji 10 věcí, ale stejně na hovno. Cože? Teď dostanu ten rage do toho a tu bíru do toho, do těch komentářů, jen do mě, se aspoň počtu. Aspoň budu vědět, že jste dojeli až takhle daleko, když mi tam dáte bídu. To je otřes tady toto, normálně, jak se jí to seká, to nikdy nedělalo, až teďka, jak má tu sedmičku. Já nestíhám ty komentáře. Fakt nestíhám ty komentáře. No jo, ale my jsme ženy. Zvládneme víc věcí najednou. No jak kdy. Jsi teď šťastná. Jsem strašně moc šťastná, strašně moc. Nejde o peníze, ale o to, že to miluju všechno dělat. To... Strašně moc šťastná. No, jako jde to vidět na tvém výrazu, jak jsi moc šťastná. Jo, jo, ale na jednu stranu ohledně práce jde i o peníze, aby si měla na bydlení a tak, že jo. A neskončila si bez střechy nad hlavou, víš co. A přišel Pepča. Uklidněný, asi šel na Jambaro Kuko. Teď tam budou něco řešit s Adelou. Adela vykulené oči. Strach z Pepči, jestli náhodou něco neudělá. To se tak laguje normálně, to je otřesné. Adelo, prosím tě, kup si zpátky tu 15. Nebo nějaký lepší telefon, toto je normálně fakt, toto je Kentus. Lidem, to je hezky. Se připoutá hezky. Tak já naštěstí bydlím v domě s přítelem, takže nájem platit nemusíme. Ale máme pejsky. Blanka, a kočky. Nejde mi to poslat, tak příště. Takže ty krásopsy a kočky, ježiši Mária. Promiň, já nemám kočky ráda. Oni jsou jak mé děti. Můj pejsek je taky moje dítě. Pohodě, Blaní, tak klikej prstíkem na lajky. Můj pejsek je pro mě taky dítě a proto dneska, jak jsme jeli na ten vejlet, tak jsme si řekli, že ho vezmeme sebou, aby nebyl sám doma. A jak je z toho výletu unavený? Teďka mi tady na té posteli, čekej, tady ukazuju přítele. Teďka mi, tady, jestli to vidíte, teďka mi na postýlce u spinka. Teď je fakt ty procházky. Běž a vem si na ten paušál další iPhone 15 a začni streamovat zpátky z iPhoneu 15. Takhle ty si opravdu odstraníš svoji kariéru z internetu, protože ty lidi se na to přestanou dívat právě kvůli tohohle.
live pauze zase. iPhone 15 nemám, sekal se furt, určitě. Vypínat, mě fakt začíná bolet to břicho, jak jsem se přejedla. 5 minut a budu to vypínat. Dějte se na to, to je prostě... Ta kvalita je nulová. Nulová. No, zase máme pauznutý stream, o té uprostě uvadili. Otřesná kvalita, všechno. Opakovat minulost. Super. Vždy dochází baterka, podle mě. Takže jsi začal jako ultra. Kromě soukromí a do toho nikomu nic není. Čekej, tak chceme co přijít. Ty koks, to je otřesné. Čekej, tak chceme co přijít. iPhone 15 nemám, sekal se furt, no, bo ta sedmička je hodně lepší, no, ty kokos. No nic, já si myslím, že tady už nic nového nebude, ne. Seká se to jen mi? Ne, neseká, seká se to všem. Lepší jen mikrofon, potom se to zbytečně moc seká. Jo, vypni si obraz, aspoň nebudeme muset od toho mít potom takové špatné pocity z tebe. Ale dívejte se na to, to je prostě otřesné. Tohle by, jak Adela prostě totálně zmrvila svoji tvorbu, jako ale fakt totálně. Ona je hloupá, ona si to vůbec neuvědomuje, ale tímhle si vlastně ubližuje sobě sama. Ti lidi tam za chvilku přestanou chodit díky tomu. Se vrátím, co se týká komunikace, no na chvilku vypíná mikrofon. No ještě vypne mikrofon. No. Teď začne řvát po tom svém partnerovi, no, a jde se jak je naštvaná. O to tam musí být teďka ostré, na ostří nože. To tohle nebudeš dělat. To je můj to, ty jsi u mě doma. A zase to seklo, že jo? No. Bych vás chtěla jenom a něco poprosit, protože mi to taky chodí na Instagramu do zpráv. Já vím, že to myslíte dobře, že mi chcete udělat radost, ale vy jak upravíte ty moje fotky, upravíte mi ty vlasy, uděláte mi prostě jinak obličej. Už to nejsem já, už si přijdu jako umělá prostě. Přijdu si strašně umělá. Mohli byste přestat mi takový fotky na Instagram posílat? No jasně, protože ty, když si tam dáš 3 tuny filtru, tak je to o hodně lepší. Adelo, prosím tě, nenech se vysmát. Já si mám radši, já vám to ukážu, já tady vypnu ten make-up. Dám pryč ty efekty, vydržte. Tak, teď tohle není tvůj obličej. Tohle není tvůj obličej, my všichni víme, jak ty vypadáš bez toho filtru. Tady máš pořád na sobě máš filtry. Vidíte s mým originál make-upem, jo? Co jsem se dneska nalíčila na výlet. Tady vidíte řasenku nacoufany a moje hnědý stíny, tvářenky. Jenom jediný, co tady mám na tom streamu, že jsem vyhlazená, aby nebyly... No, aby nebyly vidět jako to, že tvoje vrásky a tvoje vrásčitá 60 let stará kůže. Je pupínky, prostě chápete. Jo, pupínky, aha. No a chtěla jsem vás poprosit, nepředělávejte mi v obličej, nepředělávejte mi vlasy, nedělejte mě kreslenou a neposílejte mi to na ten Instagram. Já si pak přijdu, už nepřijdu si jako shopaholic Adel, jako Áďa, ale přijdu si prostě jak nějaká umělotina, nelíbí se mi to prostě. Já mám ráda, já radši svý originál fotky, se vás o tom můžu poprosit, děkuji. Jo, jasně. Moment, já jenom něco najdu. Jenom tak tohle video přímo od Adely z jejího kanálu, jo? Na kterém ona jako vydělávala peníze, no. Tady je to otřes teda. Prosím, nedělejte mi to, jenom já si to můžu dělat sama, jo. Dělám si to sama, no jo. Asi tak nějak, no. Já si myslím, že tohle je zase vliv Pepína, ale okej. Okay. Můžeme polemizovat o tom, co tady... Hele, když už mi chcete udělat radost, tak radši, jestli umíte kreslit, jak kreslíte tou... obyčejnou tuškou, tak mě radši nakreslete. Radši mi nakreslete obrázek. Radši budu ráda za nakreslený obrázek, než tohleto. Lépe vypadáš ve svém. Dobře. Udělám to jedna ku jedné. Dámy a pánové, vítejte u kreslícího videa s Adélkou. Nakreslíme Adélu přesně podle toho, jak ona vypadá. Počkejte, zvolíme si tady nějaký štětec. Tak. Zbytek si domyslíte sami. Jsem malíř. Že asi tak nějak, jo. Bez filtru. No vidíte to? A bylo vidíte to bez filtru, jo? To vypadá bez filtru, tak to teďka Verča napsala. Přesně, Verčo. A proto já jsem si teďka dala pryč to líčení na streamu. Lépe vypadáš bez filtru, tak proč ty filtry nemá sakra vypnuté? Ona je má zapnuté. Ona takhle vůbec nevypadá, to všichni víme. A mám tady svůj originál make-up. Jenom mám prostě vyhlazený, aby nebyly vidět pupínky. Mhm, jasně. To je jediný. A bílý zuby mám udělaný, bílý zuby. Ježiš, neukazuj tu svoji hubu. Mám bílý zuby udělaný. Ale jinak tohle to je můj originál make-up. Aha, tvářenka, make-up, pudr,
Stíny, řasinka a serum dohromady noc jsou fany. Co tam ještě mám? Hlavně, že, to, hlavně, že nemáš prachy a kupuješ si tady influencerské produkty, které jsou jako předražené. Jo, gratuluju, Adelko. Jo, ten bronzer. Bronzer tam ještě mám. A to je všechno. Protože když mi pošlete upravenou moji fotku, že mi tam dáte jinak vlasy, jiný make-up prostě, třeba, že tam mám zvětšený prsa, nejsem to už já, nelíbí se mi to prostě, nejsem to už já. Doslova ani na těch streamech to už nejsi ty. Jo, protože tady vypadáš tak na 40 jenom. A ty normálně vypadáš tak na 65, 70. Já jsem mám ráda prostě originál. V poslední době vypadáš moc dobře, jak jsi teď s přítelem. Ty brďo. Děkuju moc. No, ona totiž musí být spokojená, protože jí Pepča říká, že musí být spokojená. Lidi, mě fakt bolí strašně moc to břicho a u streamu hodinu a 4 minuty. Já se vám strašně moc omlouvám, ale já jsem se přejedla, je mi těžko od žaludku. Potřebuju na záchod, já to budu vypínat a zítra to zase zapnu, jo. Děkuju, Beruško, mám vás všechny strašně moc ráda a hezký zbytek soboty, papá, miláčkové. Ahoj, ahoj, Adelko, prosím tě, vymín si tu iPhone 7 za iPhone 15 zpátky, protože to je sakra otřesná kvalita. Já se s váma loučím od tohoto videa. Zjistili jsme tady spoustu věcí, ať už to, že Shopaholic Adel je nejspíše fyzicky napadána svým přítelem Pepínem, což ona řekla, jo, tak to, že prodala nebo vyměnila, nebo kdo ví, co udělala s tím iPhonem 15 a teďka streamuje na 7 plusko, což já se v iPhonech nevyznám, takže nevím, jestli vůbec nějaká 7 plusko je, ale snad jo. Jo. A nebyl jsem nikdy fanoušek iPhoneu, takže asi tak nějak. A pak tady spousta jako dalších keců, které mě teda jako moc nezajímaly, ale dobrý. Já jsem tady přišel jenom na to zjistit, jestli fakt to tady řekne na tom streamu. Řekla to tady. A to, že tam přiznala to, že jí jako Pepino napadá, tak to už je trošičku jako jiné kafe, jo? To jsem ani nečekal, že v takovémhle videu padne. Mějte se krásně, uvidíme se u nějakého dalšího videa, nebo můžete přijít na stream. Na Discordu máte streamovací rozvrh, kdy mě můžete odchytnout i live. Jo? www.twitch.tv/celerbriketa. A dole v popisu máte i Instagram. To je všechno. Čus.